Play, play, play. Takže dobrý den, tady vás zdraví Michal Třenek z Kosty, loď, výletní. A tady je takový zajímavý okruh. Má to 220 metrů. Já jsem si prostě dneska jenom tak řekl, hele, dám si to párkrát, jo, protože jsem mě bleskla myšlenka 100krát, ale dal jsem to 10krát. Takže 2200 metrů za půl hodiny, taková rychlá chůze. A vlastně proč vám to tady říkám, jo? Já jsem se po vlastně 10 letech jako práce dělníka, 10 letech práce konstruktora, designéra, z toho 6 let zahraničí, plastů, velmi zajímavé zkušenosti, rozhodl prostě úplně ukončit tohle povolání a věnovat se už úplně jedině přírodě a vlastně chození do kopce, jo? Takovým, řekněme, vyšším výkonům, větším. A mám takový prostě projekt na Ještěru, udělat vlastně, překonat stávající Guinness rekord pana Mánka 1054 výstupů za rok, což je docela úctyhodné, on to vytvořil v 66 letech a mě prostě táhne na 40 a vlastně chci ukončit práci, takže teďkom prostřednictvím tohoto videa, pokud by vás tohle zaujalo a věřili jste mě tomu v tom, že můj YouTube kanál bude sledovaný, protože chci ovšem vlastně točit reporty každý den o tom, jak se cítím a tak dále, kolik jsem dal prostě těch výstupů a tak, jak jsem to překonával. Já používám hodně relaxačních metod od Dragana Vujoviče, Silvova metoda, používám autohypnózu od Libora Činky, jo, a dalších prostě možná věci, možná taky nějaké svoje. A vlastně ono je to tam hodně jako o té hlavě, jo? O tom se překonat v té hlavě. Jo? Dneska jsem tady vyšel, protože se mi nechtělo, pak najednou už to bylo prostě super. Jo? Ty pocity se prostě pořád mění. Jo? A dal jsem 10 a myslím, že kdybych chtěl, tak dám 30 těch koleček. Jo? Takže asi tak. Takže mám prostě takový sen na Ještědu a s tím, že budu prostě propagovat vlastně tady ten zdravý životní styl, chůze do kopce. A jak říkám, pokud by někdo chtěl u mě reklamu na YouTube nebo na stránkách za nějakou prostě podporu nebo vlastně sponzorství, se můžeme dohodnout, protože myslím si, že to nebude nezajímavé. Jo? Chci si to udělat takovou trošku show, trošku legraci, jo? Že to prostě jde ty věci dělat i jako tak nějak jako, vlastně neúplně vážně. Samozřejmě toto bude extrémek. Já jsem si řekl, že 3 měsíce prostě dám, co to prostě dá a pak prostě uvidíme. Věřím, že zdraví vydrží a uvidíme, co se prostě vyvine. Každopádně, kdyby vás cokoliv zaujalo, klidně se ozvěte, budu moc rád. A já prostě vím, že YouTube, už to říkala i moje babička kdysi dávno, herectví a celkově vlastně vůbec, mít se rád, jo, je velmi praktická věc a tohle chci velmi propagovat na YouTube kanálu, který začíná být hodně sledovaný vzhledě tomu, že se nechci limitovat do budoucna ani hranicema, budu asi dělat i nějaké věci potom v jiném jazyce a ještě uvidíme, jak to bude a mějte se krásně a tady vás tady z Kosty a já si myslím osobně, že všechno se vším souvisí, že dneska už nejsou nějaké hranice. Nedají se ty věci vymezovat, co je osobní život, pracovní, jo, a že prostě může být fajn. Vy jste kdykoliv chtěli na Ještědu se mnou jít kopec, ozvěte se, dohodneme se, už ne na dohodě, prostě nevíme, co všechno vznikne, co bude vznikat, ale vím, že to chci dokázat a já většinou, když něco chci dokázat, tak si potom jdu docela jako jak bulldog, jo. Myslím si, že je potřeba si za svými sny. Takže těším se na tu krásnou cestu a budu rád, když mě budete sledovat. Budu rád, když budeme komunikovat. A tak, mějte se krásně. Zdraví vás Michal Třenek z Kosty. A dneska malinký trénink, 2200 metrů. Spokojenost. Je to málo, ale je to něco, no. Je tam taky taková věc, že já jsem vlastně nabral v konstrukci za počítačem asi 30 kg nadváhu, takže vlastně bude v tom i docela hubnutí. Ale při normální běžné asi stravě mě chutná prostě, dám si dát pivečko občas a tak, takže to bude ještě o to zajímavější, si myslím, jo, že
že nebudu hrotit nějaký diety a takovýto věci, jo, jako udělat ze sebe nějakého člověka, který je na zeleném čaji, jo, to já si rád dám, ale určitě to asi nebudu jako takhle, by musel stát nějaký fakt zázrak, jako. Mějte se a zdraví vás, Míša, čau.